Já tvrdím, že člověk se nedokáže změnit, ale může se vylepšit. Rozhodl jsem se zlepšit. Byl to můj největší zlom v životě. Díky tomuto okamžiku jsem zaujal i vás. Pracoval jsem na sobě jak fyzicky, tak psychicky a šel jsem za svým cílem. Nikdy jsem nevěřil, že budu mít okolo sebe tolik lidí, kteří mě podporují a dělají ze mě lepšího člověka. Život není sprint, ale maraton. Každým krokem se musíte zlepšovat. Makat na sobě a mířit dál. Neustále se zlepšuji. A krok za krokem se přibližuji ke svému snu. Ale nejen díky sobě. Ale velké díky patří vám. Dostáváte mě dál a dál. Díky moc všem za velkou podporu. Kdo dělá, co chce, může být, kým chce. Johnny Walda.